jsi vybral judo. Tak judo, aby řekl, opravdu jsem se nevybral. Myslím si, že si spíš judo vybralo mě, protože jako malý jsem chtěl dělat jiný sport, měl to být karate. Takže po měsíci chození na karate jsme zjistili, že to není karate, že to je judo. Takže takovou náhodou jsme se k tomu dostali a teď jsem určitě rád, že se stal takový omyl. Máš nějaký talisman nebo rituál před závodem? Tak talisman žádný nemám, rituál děláme spolu s manželkou, že vždycky, když jedu na nějaký závody, tak mi vždycky napeče různý dobroty, sice já musím vždycky před závodama hubnout, ale všechno si to schovám hned po vážení a potom to všechno do sebe dám. Největší vítězství v kariéře. Určitě to bylo vítězství na mistrovství světa v loňském roce v Čeliabinsku, kde vlastně se mi podařilo vyhrát. Čeho bys chtěl ve sportu ještě dosáhnout? Tak je pravda, že jedna medaile mi ještě chybí, takže určitě teď udělám maximum, abych tuhle tu medaili měl. Je to vlastně ta olympijská medaile. Připomínají ti lidé často koudelku z filmu Jáchyme, hoď ho do stroje? Tak je pravda, že v poslední době už to není tolik, ale dřív jsem to slýchával hodně často. Teď už opravdu jenom výjimečně, párkrát, dvakrát, třikrát do roka, to ještě zaslechnu. Jakou nejvyšší rychlostí jsi ušel v autě? Tak nejvyšší rychlostí jsem měl nějakých 270 km v hodině. Bylo to vlastně na okruhu, kde jsme vlastně měli půjčený auta. To jsem vlastně dostal tenkrát k narozeninám asi v 19. Jaké se ti líbí holky? Dobrá otázka. Jak samozřejmě manželka se mi líbí. Jaké máš zlozvyky? Tak zlozvyky mám takový, že šlapu na každý kovatý kanál. Občas, když třeba běhám, tak lidi za mnou asi se musí divit, co dělám, protože běhám trošku obloukem. To mě samozřejmě naučila moje žena, že prý to přináší štěstí, tak já od té doby, co mi tato řekla, tak teď vymetám všechny kanály. Takže dobrý, jo.